Vlastně každým rokem se v těch organizacích sokolských zahraničních koná někde velký sled. Tak například loni byl v Clevelandu, byl to sled sokolů, Slováků, žijících v Americe, jejich organizace. Příští rok je v Detroitu, je to sled americké obce sokolské, která je nejpočetnější. A v Americe ještě je také dělnický sokol. A tady nastupuje věrná garda a tam budou cvičit sokolové také z Austrálie. Samozřejmě z evropské organizace sokolské, kam především patří Švýcaři, Francouzi, Poláci. V Polsku se velice rozvíjí sokol. A máme tady velmi početnou výpravu sokolů na Slovensku, tak se oficiálně jmenuje tato organizace. Já jenom upozorním diváky, že mohli vidět vlastně, kdo zodpovídá za režii, nebo kdo měl na starosti režii těchto hromadných vystoupení, takže to byla trojice Bohumír Roubal, Jarina Žitna a právě Ratislav Svaton, který sedí vedle mě. Hudební dramaturgii měl na starosti pan Eduard Doubša. Takže sokolové věrné gardy nastoupili na pochod Josefa Suka, který poprvé zazněl na sletě v roce 1920 na 8. všesokolském sletu. Já myslím, že můžeme poblahopřát věrné gardě k tomu nástupu. Ano, opět jste si mohli přečíst vlastně základní údaje. Já snad je doplním o to, že cvičí 1728 sokolů a sokolek. Spějme dále, ať se sletem se hejnexem i dobrá vůle slétá. Hudbu k této skladbě vytvořil Mojmír Balink. Bohužel jsme se s tímto autorem rozloučili v prosinci minulého roku, tedy navždy. Je to taková vzpomínka na ně. On je taky autorem Sokolské znělky, kterou jsme slyšeli na začátku. A protože to byl můj velký přítel a spolupracovník, tak bych tady na tom místě chtěl říct, že ho považuji za takového novodobého Jana Seháka. On propadl právě této formě užité tvorby pro velké skladby a tak teď už se budu dívat, jak cvičí cvičenci na tu jeho hudbu. Já bych možná vysvětlil, protože diváci samozřejmě nemusí vědět, nemusí znát. Sehák byl autor tradičních sokolských sletů, vlastně jak před druhou světovou válkou zejména, a vlastně byl autorem skladby Přísaha republice. No, té nejslavnější vůbec mužské skladby Přísaha republice, předtím se všichni my autoři skláníme. To byla skladba pro 30 000 cvičenců pro 10. všesokolský slet v roce 1938. My se k tomu ještě dostaneme v našem připraveném přestávkovém vzpomínání. Pohyboví autoři této skladby, to Zdeněk Svoboda a Jiřina Lubešová, tvoří pro tuto kategorii už podruhé. Jejich skladba na 12. všesokolském sletu v roce 1994 byla velmi silná, protože tito lidé, kteří zažili Sokol před rokem 1948, vlastně znova vstoupili na ten velký Masarykův stadion. Ta skladba se jim povedla se jim i tato skladba. Musím však říct, že třeba tento první oddíl je poměrně koordinačně náročný pro cvičence, ale ty další oddíly přejdou do takového odlehčeného až tanečního stylu. Vlastně většina, nebo možná mnoho z těchto sokolů a sokolek se zasloužilo obnovení Sokola po pádu komunismu. Samozřejmě, oni stáli u toho znovu obnovení a řada z nich dodnes působí ve významných činovnických funkcích. Myslím si však, že teď v Sokole je taková ta doba transformace, je potřeba přijímat nové podněty a my jsme jim velice vděční, ale hledáme
další mladé lidi, kteří se naladí na ten nový život a ponesou tu myšlenku, hezkou myšlenku dál. Já myslím, že se dají v tomto případě určitě i tolerovat třeba nějaké drobné chyby, protože připomínám, je to 1728 cvičenců a vlastně 275 zahraničních sokolů, takže oni vlastně nacvičovali samostatně a to je nesmírně komplikované to pak dát za ty 2 zkoušky dohromady. Nebo 3. No ale ještě si taky představme, že jsou na nezvyklých místech. Přijeli třeba 2-3 z jedné jednoty, další přicestovali z Austrálie, abych to ještě zdramatizoval. A měli jsme 2 dny na to, abychom je dali dohromady. A pozor, jich je tolik, že mají 2 garnitury. To znamená, že se dostali na stadion jednou a už cvičí na ostro. To znamená, že ve druhém programu odpolední zítra od 3 hodin vystoupí většina jiných cvičenců. Ano, vystoupí určitá část. Ano. Ale my máme 3 programy, že jo? Večer máme Národní světový večer, kde sice je menší počet, ale oni jsou rozděleni tak, že většinou cvičí 2krát a někteří tedy jednou a vždycky cvičí na nějakém jiném místě. To bych chtěl samozřejmě připomenout, nechci už samozřejmě rušit moc, ale chtěl bych připomenout, že součástí vyvrcholení 13. Všesokolského sletu jsou nejenom hromadná vystoupení tady na Strahově, ale vlastně poprvé i Národní sletový večer. Jehož režisérem je právě zde sedící Vratislav Svatoň a také pochopitelně Všesokolský průvod Prahou zítra dopoledne. V jednom rozhovoru s vámi, které jste poskytoval před vyvrcholením 13. Všesokolského sletu, jste se vlastně obával, že ty efekty na té malé ploše, efekty vlastně těch průhledů a těch celkových obrázků nebudou takové, ale myslím si, že jste se možná obával trošku předčasně a zbytečně. To víte, přeci z pořadu o ztraceném času v uvozovkách vidíme ty nádherné scény těch obrovských 15 až 30 tisícových skladeb. Těch lidí, kteří tenkrát byli mnohem štíhlejší než jsme my, kteří přesně pravidelně cvičili. Takže když jsme si říkali, půjdeme na malý stadion, je to ústup ze slávy. Ale pak jsme si řekli, proč? Vždyť zase ten malý stadion umožňuje takovou určitou barevnou malebnost. Divák je blíž. Já myslím, že to je skvělé, že to je nový dojem, který určitě není nižší a menší.
Takže úvodní skladba věrné gardy, která trvala 8 minut a 12 vteřin přesně, se chýlí ke konci. A specifikum právě tohoto stadionu spočívá v tom, že vlastně už se prolínají dvě skladby, že už jsou nastoupeni cvičenci další skladby, to je skladba pro rodiče a děti, a zatímco jedni na plochu nastupují, druzí z ní odcházejí. A to je právě jedna z těch zvláštností. Ty brány jsou velmi úzké, třeba do té maratonské brány se vejde vedle sebe jenom 12 cvičenců, ale zase naopak ty nástupy jsou minutové, takže věřím, že i ty průstupy budou patřit k těm obrazovým dojmům z tohoto sletu. A možná by si diváci skutečně mohli udělat obrázek na tomto stadionu, na této ploše. Je 2800 značek, na tom velkém prahovském, nebo chcete-li Masarykově stadionu, bylo 13 824 značek. Velký prahovský stadion má plochu 62 000 metrů čtverečních. Tady je to samozřejmě úplně něco jiného.